Přátelé, protože se mi povedlo přes Vánoce trochu zvolnit a tedy i přečíst pár knih, pokusím se dnes reinkarnovat klub kultivovaného knižního kamaráda. Většinou nějaký report o knize se píšu třeba k sobě na Facebook, ale pro ty z vás, kteří neštěte vůbec, to zmotním do videa. Proč vám to spát, když neštěte vůbec? No to nevím, <laughs> ale třeba se někde jiskřička chytne a vy se zeštenáře Facebooku... Promiň, Twitteru. Překlopíte do štenáře skutečného. Ano, vím, už teď se vám třese ruka, abyste swipely na další video, protože to vás jako opičku sociální sítě naučili. Poprosím vás o pozornost alespoň pár minut. Naše KKKK videa budeme začínat speciálním KKKKK, koncentrovaným klubem kultivovaného knižního kamaráda. Začneme zvolna. Knihou Zaklínač ze Stup krále šecher PG. To byste mohli dát. O počítačové sérii her Zaklínač. Nejvíce třetím dílu a o příběhu jeho tvůrců polského studia CD Projekt Red. Ano, přesně takhle se to v originále vyslovuje. Protože miluješ Zaklínače a chceš se o jeho světě dozvědět něco víc. Také o literární předloze i o vývoji her. Příjemně. Font je trochu menší, ale to je možná tím, že já už jsem trochu starší. Občas je tam otrocký překlad slovo z angličtiny, ale na to už jsem si zvykl. Solidně ozdrojovaný. Autor mohl sám se zástupci CD projektu několikrát hovořit. Zažijete jízdu historií firmy. Od překládání a vydávání cizích her až po cyberpunk. O největších radostech i strastech. Nechybí kus bolestného vyprávění ve stylu krev pod pixely a Geralt. Představení celého světa zaklínače. A významnou část, zhruba 80 stran, Tvoří schrnutí děje celé trilogie. Pro někoho? Spoiler alert. Pro mě super čtení, kde se třeba srovnávají události v knihách a hrách. Zaklínač, obviously. Ale pro mě jsou hlavní hrdinové dva zakladatelé CD projektu. Marcin Ivinský a Michal Kyčinský. Přečtěte si o jejich garážovém startu. Ohromné odvaze, s níž se pustili do distribuce her a tajném přání, proč to všechno dělali jednou vytvořit nejlepší RPG všech dob. Kdybych tuhle historku sám nevyprávil, možná bych tomu nevěřil, ale přesně tohle mi kluci říkali círka roku 2005, když jsem u nich byl na návštěvě ve Varšavě. Podotýkám, že to ještě neměli vydaný ani první díl. Mikolas, uděláme nejlepší RPG všech dob! <laughs> tenkrát jsem se usmíval. Dneska se usmívám taky, jenom z jiných důvodů. Po naučení jděte za svým cílem, kluci to dokázali. Bez sporu vyrovnávání se s autorem předlohy Andřejem Sapkovským. Hledání distributora. Nebo vývoj Zaklínače 2, který mohl studio položit. Nebo krvavý baron. Ale třeba i trochu nečekané soudní žaloby na Piráty. Není to černobílý, ostatně jako celý Zaklínač. Prostě silných momentů je tady dost. Hrozně mě bavilo to nakukování pod pokličku a zpětně se dozvídat, jak došli k některým designovým rozhodnutím. Ku příkladu Geralt vůbec nemusel být hlavním hrdinou. Za mě je šílenost jejich současné postavení u některých hráčů. CD Projekt vždycky dával spoustu obsahu zdarma. Enhanced Editions byly zdarma. Dělal fantastické hry bez DRM. Naslouchali komunitě a jejich Good Old Games přistupnilo mnoho legendárních pecek. A i když chápu, že vydání Cyberpunku se tak moc nepovedlo, reakce byly za mě lesdy zbytečně hysterické. Jo, s obsahem i skladbou. Občas mě tahal za uši, počkej, já to četl. občas mě tahal za oči, překlad. Ale nebylo to nic, co by tě urazilo. I když jedna výtka. Autor asi zbytečně mockrát zdůraznil, že stvárnění žen v některých dílech bylo nedospělé. Ano, bylo, ale stačilo to napsat dvakrát. Stojí pěti kilo. To je na knížku bez jediného obrázku dost, ale tohle není artbook. Tohle je velmi poctivý rozbor úspěchu studia CD Projekt a jejich krále RPG. Vzhledem k tomu, že mám teď ve hře 30 hodin s novým pečem na GeForce 4080, mohu tuto korunovaci stvrdit krví. Nebo vínem a krví? Tak to byla zhuštěnina. Teď bych to malinko rozvedl, i když díky tomu, že to hraju s posledním pečem na nový GeForce, bych o tom dokázal mluvit Hodiny. Skvělé je čtení o začátcích firmy. Kluci dobře věděli, že jestli chtějí nějakou hru vyvinout, musí si na to nejdřív vydělat. Proto na začátku hry distribuovali. Pak zkusili překlad. Baldur's Gate. 18 000 prodaných kusů za první týden. Během pár měsíců 100 000 v minulém tisíciletí na polském trhu. Tohle byla bomba. Skvělé je čtení o prvním přijetí her vyjednávání s distributory, ale i co je to konjunkce sfér, anebo co si myslí elfové o pohlavní touze lidí. Bez Sapkovského by možná CD Projekt byl stále skvělým distributorem her. Konec konců na jejich gigantické krabice možná vzpomínají i někteří čeští hráči. Na druhou stranu, kluci i v knize přiznávají, že rozuměli hrám, ale logistika jim nikdy moc nešla. Kdo byl Sapkovský, přezdívaný polský Tolkien, před hrami? Úspěšný autor prodal mnoho set tisíc kopií, ale jenom ve střední a východní Evropě. Byl zde už pokus dostat jeho dílo do digitální formy předtím, ale nevyšel. A Sapkovský nepojal k médiu počítačových her velkou důvěru. Licenci nakonec prodal CD projektu za 35 tisíc zlotých. Tehdy asi 10 tisíc dolarů. Čtvrt míče u nás. Nepožádal o část platby v budoucích procentech, i když mu je nabízeli. Tehdy mu úspěch připadal nemožný. 1. října 2018 je žaluje o 16 milionů dolarů. To CD projekt hned odmítli. Nakonec se domluvili na mimosoudním vyrovnání. Za mě Sapkovský je trochu zvláštní patron. Kdo měl možnost ho potkat na českých konech, asi potvrdí. Že nevěřil klukům na začátku je asi pochopitelné. Nicméně, i když by ze hry neviděl nic, musel se zahojit na prodejích knih, které najednou vycházejí po celém světě. Prodalo se jich 50 milionů kopií jenom do roku 2021. A troufám si tvrdit, že bez počítačové hry by se to nikdy nestalo. Klíčový anglický překlad přišel až po hrách. Další boom samozřejmě se seriálem na Netflixu. Za mě jednoznačně ano. Proč? U mě funguje ta slovanská podobnost s reáliemi i krajinou. Na Oscara jsou zvuky i hudba. Miluju ten nejasný dospělý svět, kde se vždy vybíráte mezi špatným a ještě horším řešením. A samozřejmě Geralt. Jo, dost věcí v týře nefunguje špičkově. Výbava. I boj nakonec už je asi překonaný. Ale jak se ostatně dočtete, autoři vsadili na vyprávění příběhu a v tom uspěli. Pokud vás vzrušují slova jako skelige, leší, mlhavec, Percival šutenbach, striga nebo marigold, Jste na dobré adrese. A pokud vás zajímá, co je to Niněra, jakou roli hrál při vývoji Oravský hrad a tu na historek z vyvíjení, tohle je kniha přesně pro vás. A Tris nebo Jenefer? Na tuhle otázku kniha neodpovídá.